závodníci, na místa, připravte se. Pozor! A žirovnice nám též odstartovala na první pokus. Zatím vše bez problémů. Košíček škádí, našroubová na slavici. Vejška stáhne dopředu a to bude hodně rychlá voda, nevím, jestli to nám dotáhnou celý. Vypadá to, že to Astronik zahrával velmi dobře. Povolil a vlevo jsme hodně daleko, ale i přes...